Tak jo, dneska tu máme další díl s Nepřijetu s fanoušky, několikátý je to díl už prostě po několikátý. A já tady pokecám, tak pustíme se rovnou na to, ať to zbytečně nezdržuju. OK, takže se pustíme rovnou na první snap. Vezmeme to od záru, je, mě se to nějak teď sekane, proč? Vezmeme to od záru. Celkem dost jich přišlo, nepřišlo jich zase tak málo, jo, takže tak. Pošlu zítra. Super a nic. OK. OK, OK. Všechno nejlepší, děkuji. Jinak, kdo byste nevěděl, tak v úterý jsem měl narozky. Dneska už je čtvrtek, vydám to v pátek. Takže zítra, takže to je jedno, prostě 8.8. jsem měl narozky. Jinak děkuji moc, děkuji moc. Další snap, nejoblíbenější písnička, jak máš strašně super videa. Děkuji moc, nejoblíbenější písnička asi teďko je Back to You od Louis, nevím jak dál, a BB Rex, Rex H, nebo nějak tak. A prostě je to super písnička a děkuji, děkuji. Nazdar, čus, konečně doma na sekačky, ale doma. Zdar. OK, OK. Všechno nejlepší, ty youtubere. Děkuju moc. Děkuju. Všechno nejlepší. Děkuju. Tyjo, to vypadá, že celý díl bude jenom o tom, jak mi přeju k narozkám. Tohle si můžeš otevřít teď. Jo, no tak teď jsem to otevřel, no. Čusík. Čus, čus. Hej, jako nevím, nevím, jestli to má cenu, ale to ještě dost, nebo tak uvidíme, uvidíme. Čau, čus, mám pro tebe dvě otázky. Jaký máš právě teď názor na CZSK YouTube scénu? Jak se dneska máš? Doufám, že je dobře. Dík za odpovědi. Jo a všechno nejlepší, děkuju. Názor na českou a slovenskou YouTube scénu? Já nevím, já to tolik nesleduju, už to není to, co dřív. To není to, co dřív, co jsem začínal teď, už je to prostě úplně jiný a nevím, no. Prostě, ale jako není to špatný, nějaký videa mají super, jsou super, ale nějaký zase jsou úplně zbytečný, jenom zahlcuje YouTube a tak no. OK, další snap. Jak jde fotbal, jinak odběr všichni do BN TV? Dík, že říkáš, že mi odběr, to je jako dík. Jak jde fotbal, to jo, fotbal celkem dobře. Včera jsme hráli proti Polákům, no. No a jde to, no, teďko za chvilku nám začíná sezóna, takže tak, no. Good morning, jo, OK, nice. Jak si užíváš svoje 14tiny, jinak jsi super youtuber. Děkuji moc. Jak to užívám? Tak normálně, pohoda, chill, klírek. Nevím, no, prostě pohoda. OK. Jak se máš, kamo? Dáme nějaký sraz, dlouho jsme se neviděli. Hej, můžem. Jinak se mám dobře. Dobrý, to přeskočíme. Dobrý, to radši přeskočíme, ale ještě něco tu máme. Ty mlíkova, hej, kolik to je? OK, teďkon se mi omylem vyplo natáčení na mobilu, takže jsem to hned obnovil, jinak tam bylo, že mi děkuje, ne, že děkuje, že mi přeje všechno nejlepší a už nevím, co tam bylo za otázky. Takže jdeme dál. Když máš bordel v pokoji, jo, super, super, to mě strašně zajímalo. Natočil bych si někdy The Forest, myslím,
že ti to nabere větší sledovanost, jako sem, jak se máš, užil jsi narosky, nabarvíš si hlavu na tvou oblíbenou barvu za 100 000, za 1000 subs. To jsou otázky. The Forest, tu hru, já nevím, já jsem ještě nikdy neviděl, ani nehrál, takže uvidím, možná ji koupím na Steamu. Podle toho, jak se mi bude chtít a asi možná ji natočím. Myslím, že ti to nabere, jo. Je, jak se máš, mám se dobře, už to říkám, tady asi po několikátý, to je jedno. Užil jsi narosky, jo, užil. Nabarvíš si hlavu na... Hej, ale jako kdybych si měl nabarvit tady ty černý vlasy na zelenou, nebo na šedou. Na zelenou, nebo na šedou. Hej, víte, jak bych vypadal hrozně. To radši ne. No, možná. Jo, dobrý. Já to nestíhám. Snap je na... Jo. Já to nestíhám, hej. Jo, tady už to je. Máš rád léto nebo zimu, ale mám radši léto. Zima, jako zima je super, lyžování. Je super, ale radši mám léto prostě, léto je topovka. Chtěl bys si někdy obarvit vlasy? Hele, asi nejspíš určitě ne, asi ne, ale jako super, to jste, jo, super. Jaká je tvoje nejoblíbenější sociální síť? Nějak jsi hrozně super. Děkuju moc. Nejoblíbenější sociální síť je... Asi teďkon to je Instagram. Instagram asi nejvíc. Instagram, no asi. Super, super snap, jako. Ahoj, jak dlouho se věnuješ fotbalu a čeho by si v něm chtěl dosáhnout? Pozdrav mě, prosím, ve videu, děkuju. Hele, fotbalu, jinak je zdravím a jak dlouho se... Já teďkon už to je 9 let. Někdy teďkon jsem začínal přibližně. Plus minus jsem někde tak teďkon začínal. A čeho by si v něm chtěl dosáhnout? Hele, dosáhnout, já nevím. Uvidím časem, podle toho, jestli mě to ještě vůbec časem bude bavit. A asi tak, no. Pozdravím, jo, jinak tě zdravím a jo, dobrý. Tak jo, tady to by bylo z tohoto Snapchatu s fanoušky všechno, pokud se ti video líbilo, hoď like, odběr, nezapomeň sdílet, dáme pro tohle video hranici 50 lajků dáme, jinak v předchozí videa nemají tolik úspěch, nebo nemají tolik sledovanosti jako minulý, asi těma prázdnima, to je, ale to je úplně jedno, já doufám, že se tohle video líbilo a u dalšího videa čus!